Tato fotografie je z roku 2010. To byl rok, kdy jsem začal objevovat neuvěřitelnou sílu divokého smylu. Tehdy jsem pracoval v jednom malém obchodě s kosmetikou a jednoho odpoledne do obchodu vstoupil starší pán. Z kapsy vytáhl malý kelímek se zlatožlutým extraktem a ještě mi řekl, že jeho babičce je 82 let a díky této zázračné květině má naprosto dokonalou a zářivou pleť. Připadalo mi to neuvěřitelné, ale tehdy jsem se zamyslel a rozhodl se, proč to neprozkoumat sám. A skutečně odcestoval jsem na ostrov Pak a poznal místní, kteří divoký smyl ručně sbírají už po generace. Když jsem viděl ženy, které měly ve svých 60 letech tak neuvěřitelně mladistvou a pružnou pleť, hned jsem věděl, že to, co mám, je ryzí zlato. A tak vznikl Plant Immortelle. Před lety i dnes se na tom vůbec nic nezměnilo. Každou šarži po každé pečlivě kontrolujeme. Používáme výhradně čisté a přírodní ingredience, tak to vyzkoušejte a naneste si každé ráno trochu našeho krému nebo mléka. Během 2 týdnů se určitě něco změní. Vaše pleť znovu ožije. Pokud si nevšimnete rozdílu, vrátíme vám peníze. Máme totiž 56denní záruku spokojenosti.